tu někdo od nás, hele, z šestky, nebo z, co to je? Trojka, Vršovice, Vršovice. Tři cyklisti, tři jednotopní vozidla jedou po Slezský směrem na náměstí. Jedou po parku. Po Slezský, já na něj nemůžu strčit, to. Zastav! Ale vypadá to, že to je vůbec za něco. Takže pojedeme doleva do těch sabů. Na 5.0 jsme ztratili ty cyklisty. Ale tady. Jeď. Piča, to mám zase. Jeď. Vole, to má debilní rahy. Jeď. Zastavte ke kraji. Zastavte, říkám. Jdeš za kola, zastavte.